Zdravíme unikátní sněžné vločky a vítejte na mém kanále, kde dělám reakce na svoje vlastní videa před 10 lety. Ano, je to přesně 10 let, co jsem natočil tohle video. A o téhle chvíle budu mluvit zase tak nějak normálně, protože nechci tady pořvávat a budit kočku. No, jdeme na to, mám tady první video, což je reakce na Adama Jíchu, který v tu dobu tedy natočil, že chce udělat sérii absolutně nádherných videí, kde bude natáčet prostě přírodu a chtěl za to prachy na startovači. On na to dostal docela velký hate, protože... No, v podstatě jenom kvůli tomu, že jako proč by to lidi zajímalo, to byl ten názor a lidi to parodovali. Nebylo to o tom, že prostě si lidi mysleli, že by neměl natáčet videa, jenom prostě, že chtít prachy za tyhle ty videa, které vlastně nikoho nezajímají, je k ničemu. Tak se koukneme, jak na to reagoval Martin Rota před 10 lety. Je to zároveň první video v podstatě na naprosto retardovaný, který jsem se snažil udělat nějaký formát, protože tam je první video předtím. To znamená, že to ještě nemělo udaný právě žádný konkrétní formát, že uvidíme, jak to bude vypadat. Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad věcma, na kterýma by ostatní jenom mávli rukou. Samozřejmě krásný frameování, musím říct, to se bude držet dlouhou dobu, kdy nejsem schopnej správně tedy zachytit tak, abych jako ta kamera směřovala na mě normálně. Tak dneska jsem na startovači viděl video od Adama Jíchy, který by s naší pomocí, a to pomocí financí... Ty střihy taky, mimochodem, jo? To mi nějakou dobu trvalo, než jsem udělal takový ty, kdy prostě 3 framey, jako 3 snímky stačí k tomu, aby to bylo moc dlouhý, jo? ...financí, rád cestoval po světě a nahrával videa z přírody, ke kterým by dával krásou uklidňující hudbu. No mně stačilo to jeho video na startovači, já už jsem úplně klidný. OK, tak tady je ten problém s tím jako nevypracovanou intonací ještě, jo? Protože to, co jsem měl říct, bylo... No mně stačilo to jeho video na startovači a už jsem úplně klidnej. Nebo úplně klidnej. Prostě tam bych normálně udělal několik verzí, který by měly trochu jako větší... jako aby to bylo tu sílu pořádnou. Tady to je taky jako slabý, to, když se to člověk poslechne, že jo? No mně stačilo to jeho video na startovači a už jsem úplně klidnej. A to, co říká, tak chce 20 000 korun na vybavení, aby mohl natáčet tyhle krásné videa. Samozřejmě, ačkoliv bude cestovat po světě, tak nechce žádné peníze přímo na cestování, anebo peníze, které vybere navíc, použije na cestování. Aby nám ukázal, že na něco takového má, tak přiložil video, které natočil na Šumavě. Z toho, co jsem teda pochopil, tak to budou videa o tom, jak se bude snažit v přírodě zaostřit a neví, jak se to dělá. Jako ano, uznám, že je to celkem pěkné video. Ale otázka je, proč bych chtěl tyhle videa přímo od něj. Na chvilku jsem vyhledával na YouTube. Tohle video má 208 000 zhlédnutí, jo. A v podstatě je absolutně, jako já jsem vyjmenoval všechno, co jsem chtěl říct, jako, v úvodu tohoto mýho videa, jo. A našel jsem tisíce videí, které on popsal. Takže jaký benefit by vlastně přinesl on? Byly by to videa od něj, což je asi lepší než od profesionálu, hádám? No přece ne, fanoušky získal kvůli svému idiotskému charakteru, a že by tam ten svůj idiotský charakter měl kurva dávat, ne? To je důvod, proč se lidi dívají na jeho videa, protože je naprostej retard a lidi si chtějí uvědomit, je, to je retard. Pak tedy nechápu, proč bych se měl dívat na videa sestřihaný a natočený od něj, když se můžu dívat na dokumenty BBC. Hej, já neříkám, že všechny videa na internetu mají být dělaný od profesionálu. My potřebujeme lidi, kteří řvou jak idioti na kameru. Ale to je, proč se na ty idioty díváme. Díváme se kvůli jejich charakteru, kvůli jejich vtipům, kvůli jejich inteligenci. A kvůli jejich idioci. Tyhle videa pak budou posrát přesně to, kvůli čemu on ve skutečnosti má nějaký fanoušky. A to je jeho. Ačkoliv musím říct, že v mém případě by to byla asi výhoda, protože čím míň ho vidím, tím líp. A podle všeho Adam má potom historii nesplněných projektů, které já nebudu vyjmenovávat, protože ostatní to už udělali za mě. Co mě přijde zajímavé je, že za svou kariéru dělání videí do videí investoval přes 300 000 korun. 300 000 korun a dělat takovýhle sračky? No prdele, já bejt jim, tak chci zpátky své peníze. To je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. Na další video ode mě se můžete těšit příští pátek a zatím se mějte. Naserte si! Ale to bylo, to naserte si bylo čistě kvůli tomu, že jsem najednou nevěděl, jak to ukončit a řekl jsem si, že budu držet takový charakter jako fuck you all. A to, co je tady ještě jako důležitý, já jako... Nemůžu nesouhlasit sám se sebou před 10 lety, myslím si, že to se dost změní v nějakých jiných videích, protože tyhle ty reakce chci dělat dál, ale v podstatě, jako jo, no, to je jako
typická záležitost toho, že ano, lidi se koukají na tvůrce, protože dělají to, co ty tvůrci dělají, a když ty tvůrci najednou se snaží dělat něco úplně jiného, co není úplně důvod, aby dělali, tak možná ztratí svoje publikum, anebo to publikum to nepřijme dobře. Jo, takže ano, lidi stále můžou dělat, když se to tak vezme, tak jako naprosto retardovaný a tak schválně, jako, ok, naprosto retardovaný, tam jsem vyřval, ale tak schválně je furt jako vidět, co se děje a vysvětlovat, snažit se to nějak převysvětlit nebo tomu dát nějaký, jako, nějakou myšlenku. Já vlastně nedělám extrémně něco jiného, než jsem dělával, jo. Takže to je prostě, jak tyhle ty věci budou fungovat. Takže jako nemůžu nesouhlasit se svým závěrem v podstatě. Jenom bych řekl, že ten formát se musí jako upravit. A je zajímavý, na čem šlo získat svýho času prostě 209 téměř 1000 zhlédnutí na videu. Je to 10 let. Takže děkuju za to, že jste sledovali tohleto video, mějte se úžasně a víc videí plánuju udělat. Doufám, že tady tenhle ten projekt dokážu dokončit na rozdíl od jiných projektů, které jsem zahájil. Čau. Kupujte Alchemistr, sakra. Já jsem tady nedal reklamu na Alchemistr. Dejte si Alchemistr, to je to důležitý. Zatím.